nevidím. Hlavně trefky dráty. To bylo dobrý, jo? To bys měl asi poslouchat. To by možná skořilo, no. Když se hodilo oblou, mě to trefilo už na 5 metrů. No. Dobrá, no. No a tak když ten motorek funguje, tak to nedělá takový rambajs, jak tam bude kráva. No, no. Na tom displeji nic není vidět. Jo, tak já jsem taky to natáčel, tak jak bych mě. Ani nevím, jestli tam je. Takže jsem tam byla dělat tak já si tam ještě něco zbyde na doma. Super duper. Musíme stáhnout to video z té kamerky, ne? Ještě. No. Tady máte na čase? Já jo, no. Jo, ale když tady nebyl ta hlavě, to furt pomělo, že to bylo šťastný. No, tak to byl to ještě ne, ale ty musí něco. No. Hello, boy. Super. Tak konec leteckého dne, příště jdem už s tebou. Nemám s čím. Já mám objednaný motor, když jsi koupil to akrobatické letadlo. Ty už natáčíš, vole.